tohle jenom pro fanoušky, co měli třeba Žiguli nebo VAZ 2101, kdysi jako já. Tahle sovětská automobilka vyrábí auta pořád a Putin přijel na představení nové Lady Granta, ale nenastartovali. No a teď už bychom té politiky nechali, protože já bych se rád věnoval taky něčemu milýmu, a to jsou zvířátka. Podívejte se, co se dá třeba dneska u nás všecko koupit, když jsem si tak říkal, co bych si pořídil za zvířátko. Tak tady například máte velblouda dvouhrbího, můžete koupit dva kusy. Jsou, v té ceně je i základní výcvik a ovládání zvířete 140 000. Nekupte to. Pak výborný inzerát, prodám Krajtu královskou. Stáří 4 roky, zdravá a co mě zaujalo ještě víc, hodná. A cena včetně terária 3 000. Já myslím, že to je dobrý řešení na ten důchod. Ta Krajta vám to zkrátí. Tady štír, nádherný kauf. Prodám mírného, téměř nejedovatého štíra. Téměř. Malinko je jedovatý. Nebrání se štípnutím, ale klepítky jako rak. Krmení jednou až dvakrát týdně cvrčky a v létě koni pasy. Rád se koupe v misce s vodou, nenáročné zvířátko. To věřím. No a když už budete mít zvířátko, tak tady mám doporučení, co pro něj. Tak v první řadě nebuďte krutý, pro pejska Dogbook, což je Facebook pro psy. Fantastická věc. Nebo křeček závodník. Kupujete si v podstatě takový vozítko na stejném principu, jako je křeččí běhací kolo. Takže křeček ho pohání vlastníma nožičkama. Je navrženo tak, aby bylo pro zvířátko bezpečné a nespotřebovává to žádnou energii. Křeček běží ve dne v noci a nic to nestojí. Tohle to myslím, kdo máte psa, prosím vás, nad tím se zamyslete. To je cestovní sprcha. Nafukovací, která má intenzitu sprchování nastavitelnou. Kdo jedete se psem, teď to začne, ty tepla, sprchovací. No a tohle bez toho si taky už vůbec nemůžu představit. Klimatizace pro domácí mazlíčky, která se dá připevnit k pelíšku. Trošku to hučí možná, ale to nevadí. No a kdyby pejsek nemohl chodit ven, tak stejně jako lidi, tady máte běžecký trenažér pro psy. A teď bych se ještě rád vrátil k takové události světové, která nás zasáhla v minulých dnech, a to je zastřelení Usama bin Ládina. Víte, že se objevilo to video. Teď jsou ty spekulace, jestli ho zastřelili, nezastřelili. To video je bez zvuku, protože americký zpravodajský služby nechtěli zvuk a tak dále. My máme naštěstí dobrý styky v CIA, v ABL, a tak já jsem dostal originál toho videa a my jsme takový pravdivý pořad. Takže se podívejte na čistou pravdu, jak to bylo i se zvukem. Prosím. Takže jste viděli celou pravdu a dneska jako jediný na světě víte, na co se Usama bin Laden díval. Já bych chtěl říct, za nás to víte. Diváky si nevybírám. Já za to nemůžu.